Dobrý den, sledujete podcast Reflexu. Já jsem Martin Bris a se mnou je tu kolega Jiří Štefek, se kterým probereme situaci na ostrově Rodos. Dobrý den. Rozhovor natáčíme v pondělí odpoledne. Jaká v tuto chvíli panuje na Rodu situace? Já bych řekl nejednoznačná. Ze všech stran, co takhle sleduju, přicházejí různé, řekl bych až přímo protichůdné informace. Na jedné straně o tom, že pokračuje evakuace, ale na druhou stranu slyšíme a čteme a vidíme, že na Rodos odlétají noví a noví turisté. A v podstatě jako člověk jakoby nad tím jako žasné, že na takovým relativně malým ostrově je možno v podstatě zažít dva různé pocity. Jednak to těšení se na dovolenou, to znamená pro ty lidi, kteří tam teďka přiletějí, a neskutečný zmatek, chaos, zoufalství a potom i konečně úleva pro ty, co dosednou do letadla a odletějí z Rodosu pryč. Takže nevím, jak bych to jedním nebo dvouma slovama popsal, ale je to prostě taková všeho chuť. Vy jste na Rodosu ještě před nedávnem byl. Jak to tam vypadalo minulý týden? Jak to tam vypadalo? Byly nějaké náznaky toho, co se bude brzy dít? Nebo to byla úplně bezpříznaková situace? Náznaky žádné nebyly. Takhle, ještě jedna věc. Já jsem v podstatě byl na ostrově Rodos od 10. do 18. července. A v podstatě my jsme náš pobyt, byli jsme v Afandau, což je severní část ostrova, tak tam to bylo bez problému a ta oblast Afandau je bez problému podle všeho i nyní. Nicméně žádné problémy my jsme nezažili, dokonce my jsme i cestovali po ostrově do vnitrozemí a tam jsme nic takového neviděli, ale vím, že zhruba asi 14 dnů před naším odletem už nějaké zprávy o tom, že v oblasti Afandau právě nějaký malý lokální požár byl. Nicméně ten požár byl spacifikován velice rychle a když jsem se tam potom na hotelu bavil s místními lidmi nebo s lidmi, co obsluhovali na barech, tak říkali, že to byl takový malý ohýnek, který byl za jedno odpoledne pryč. Ale když bych měl odpovědět na vaši otázku, nic takového my jsme tam neviděli a nezažili. Teď si vlastně můžeme říct, jaké části ostrova se nyní ten požár týká. A možná byste mohli i přiblížit vlastně, jak je ten ostrov rozlehlý, protože panují domněnky, že i dnes se dá na Rodos letět a zažít tam někde bezstarostnou dovolenou. Je to vůbec pravda a jde to? Má to ten ostrov kapacitu na to vlastně zažít tam obě rozdílné situace? Paradoxně, já si tohle myslím taky, přestože to je asi trošku kacířský názor a hlavně pro lidi, kteří se teďka o tam teď vracejí, mnohdy bez věcí, jenom prostě s minimem věcí zpátky. Tak, ale já si myslím, že tato varianta možná je, protože ten ostrov je cirka na délku dlouhý, já nevím, nějakých 80 kilometrů, což je v podstatě jakoby velké množství nebo velká vzdálenost. Já říkám, že to je v podstatě, vzhledem k tomu, že já jsem z Krkonoš, tak já kdybych to měl jako třeba od nás Vrchlabí do Hradce Králové. A to je obrovská vzdálenost. A navíc ten ostrov je z velké části, hlavně ve vnitrozemí, hornatý. Takže to, co se děje dole na jihu nebo ve střední části, tak lidi na severu vůbec nevidějí. A ten ostrov je hlavně natolik prostě dlouhý, jakoby na délku, že ta pravděpodobnost nebo ta eventualita, že by se v určitý části dala zažít dovolená bez nejmenšího vzruchu, bez nejmenších problémů, obav, tam si myslím, že možná je. Protože asi nebudu jediný, koho šokovala zpráva, že i dnes, kdy vlastně se média plní zprávami už od víkendu o tom, jak tam probíhají evakuace, kolik tisíc turistů bylo vyhnáno z hotelů, jak tam panuje šílená situace, takže i dnes se vlastně i z Česka vypravují na Rodos nové zájezdy. Já jsem vlastně pro potřebu zpravodajského článku pro web Reflexu v sobotu jsem komunikoval s mluvčí ČEDOKu,
A ptal jsem se jí na to v podstatě, jako, co bude následovat a i jakou má prostě perspektivu nebo prostě prognozu na další dny. A ona mě v podstatě řekla, že většina hotelů, které má v podstatě tato společnost jakoby hospodařuje, je v nezasažené severní a severní nebo severozápadní části vlastně toho, teda, pardon, severovýchodní části, kde je v podstatě jako, to je taková ta turisticky oblíbená část, protože říká se, že západní pobřeží je větrný a jsou tam vlny a na Rodosu se právě nejvíc jezdí na východ. Takže v té severní a v severovýchodní části, tak tam těch hotelů je hodně, hlavně je tam dislokovaný vlastně hlavní město Rodos, který má polovinu obyvatel celého ostrova a v podstatě všechno, jako, nebo velká část prostě jak týhle infrastruktury a i těchto hotelů, i těch zajímavostí je v podstatě jakoby dislokována v severní, severovýchodní části, čím samozřejmě nechci jako opomenout Lindos a věci, které jsou na jihu, ale v té severní části ty kapacity tam jsou a nejsou malý a prostě ano, vzhledem k tomu, že ten kouř a ten požár, který se šíří z centra ostrova na jih a na jihovýchod, tak v podstatě jakoby do té severní části vůbec nezasahuje a hlavně vzhledem k tomu, jak jsem zmínil, jsou tam hory, takže ty lidi, co jsou v severní části nebo v té severovýchodní části, tak oni ani tohle nevidějí. Ten kouř prostě jako nemůžou vidět, protože ten se rozptýlí anebo přes ten obzor prostě není vidět. Dobře, přitom ale spousta lidí, asi po tom, co viděli v médiích, jaká je tam šílená situace na některých částech toho ostrova, teď se jim tam úplně nechce odjet na dovolenou, když mají třeba zaplacený zájezd. Co oni vlastně mohou dělat, pokud mají zaplacený zájezd na Rodos, byť třeba ne do té lokality, která je zasažena požáry? Mohou ten zájezd zrušit a dostat zpátky peníze, nebo o ně přijdou? No, tohle je velice ošemetná svízelná věc, protože samozřejmě jako po lidský stránce jako je jakoby pochopitelný a srozumitelný, že na ten ostrov teďka jako nikdo nechce, protože všichni mají strach, jako aby se třeba ten požár nestočil směrem jakoby na sever a v podstatě jako nespůsobil to, co udělal v té jižní a jihovýchodní části. Ale a vracím se i k tomu, co jsem v podstatě jako zjišťoval už v sobotu. Cestovní kanceláře v sobotu, předesílám v sobotu, prostě se k nějakému jakoby masivnímu rušení zájezdů do oblastí, které nejsou postižené, vůbec neměly. A v podstatě lidé prostě s cestovními kancelářemi na Rodos letěli hnedka třeba i v neděli ráno. Letěli v podstatě i dneska v noci, jo? Ty lidi tam lítají a v podstatě, pokud se ten pobyt jako realizuje v oblasti, která zasažená není a kde v podstatě žádný problémy nejsou, tak ty lidi v podstatě jako nemají jakoby možnost říct, tak my tam prostě teďka nechceme. Tady je prostě jako bohužel jako nutný připomenout, že cestovní kanceláře tohle mají nějakým způsobem jakoby ošetřený ve svých smlouvách, které mají prostě s těma klientama. Jako mně je to jasný, že když lidi si objednávají zájezdy, tak tyhle detaily asi moc jakoby neřešejí a že si maximálně třeba udělají nějaké připojištění storna nebo připojištění pro nějaké zdravotní komplikace nebo něco. Nicméně v těch smluvních podmínkách u těch cestovních kanceláří nebo v smlouvách o těch zájezdech je to poměrně jakoby jasně stanovený a pokud ty lidi jako chtějí nebo nechtějí letět do oblasti, která zasažená není a není tam vyhlášená žádná evakuace, tak jako můžou mít velký problém, protože když oni do toho letadla nenastoupí a neodletí, tak v podstatě o ty peníze přijdou bez náhrady. Oni můžou maximálně, že jsou jakoby pojištěný, tak můžou prostě část torna jakoby dostat, ale jako ty možnosti jakoby vrácení peněz jsou jakoby dosti omezený.
Samozřejmě teďka se asi projeví jako nějaká obchodní politika těch cestovních kanceláří, který samozřejmě jako nabízejí možnost jakoby storm nebo přebukování na jiný termín nebo do jiné destinace, ale to je prostě případ od případu a dneska jsem i na jakoby na sociálních sítích nebo v různých článcích čet, že prostě lidi tam jako odletěli a že ta cestovka jim v podstatě jako řekla, hele, máte na výběr, jako letět nemusíte, ale od nás nic zpátky nedostanete. Pokud už člověk tam na dovolené je a tu dovolenou mu ten požár překazí, jak je to potom s kompenzací nákladů na tu dovolenou? Má nárok na celou částku nebo jenom na nějakou zálohovou částku? Je tohle nějak nastavené? Tak tohle s tou upřímně řečeno, tuhle problematiku já neznám. Samozřejmě myslím si, že to je všechno součástí nějakých smluvních podmínek. A samozřejmě asi nějakou roli v tom hraje jakoby pojištění jako jednotlivých osob i zájezdů. Tohle se opravdu jako nevím a myslím si, že ty lidi, kteří jsou jakoby v postižených a zasažených oblastech, tak jako jejich prvotní jakoby motivace, co teďka mají, je se prostě dostat jako za každou cenu pryč, aby co nejrychleji z doma v bezpečí a teprve potom to nějakým způsobem řešit, ale předesílám, nejsem v této oblasti nějakým způsobem jako zběhlej a myslím si, že až se teďka, vzhledem k tomu, že každým dnem se teďka vrací stovky a budou se vracet ještě v následujících dnech stovky lidí, kteří nějakým způsobem více či méně byli prostě jako postiženi nebo kráceni jakoby na svých právech nebo mají dojem, že za svoje peníze, za svůj zájezd nedostali to, co si objednali a to, co chtěli, tak se to nějakým způsobem prostě jako řešit bude, ale já bych to v tu chvíli jako nepředjímal. Já osobně žádnou zkušenost prostě s tímhle s tím nemám. Já jsem zaplať pámu nikdy nebyl jakoby postavený do téhle role, že bych musel se s cestovkou dohadovat, aby mě vrátila prostě jako peníze za něco, co se jakoby nepovedlo, ale myslím si, že tam nějaká komunikace tímhle s tím se proběhne, že některý lidi, jak se říká, to nenechají jen tak být a že se budou snažit cestovkou nějakým způsobem to prostě vyřešit, buď to nějakou kompenzací nebo nějakou slevou nebo vratku peněz, nevím. Můžeme si aspoň pro představu říci, kolika zhruba českých turistů se týkají evakuace v tuto chvíli a kolik vlastně Čechů se na ostrově nachází? Ono je to těžký jakoby nějakým způsobem říct přesný počet, protože na ostrov Rodos stejně jako do jakékoliv jiné destinace lidé lítají dvěma jakoby způsoby nebo realizují dva různé druhy zájezdů. Buď to je zájezd přes cestovní kancelář, anebo takzvaně zájezd po vlastní ose. A to, že si koupí letenku a potom bydlení si zajistí přes booking v privátech a podobně. A co se týká jakoby cestovních kanceláří, tak lze mluvit určitě o mnoha tisících lidí, co se tam na ostrově nacházejí. Mějme v patrnosti, že z českých měst, z českých letiš, tuším, odlítá každý týden na Rodos asi 20 jako letadel a když si vezmeme, že letadlo tam je zhruba okolo 200 lidí, tak 4000 a potom tam jsou samozřejmě lidé, kteří se tam dostanou prostě třeba letadlem letět třeba z Německa nebo letět třeba z Bratislavy nebo z Vídně. Jo, takže bych řekl, že to jsou určitě vyšší tisíce lidí. A lidi, kteří se v podstatě nějakým způsobem dostali jakoby do problémů, tak já si myslím, že to jsou prostě stovky lidí. Jestli jsem dobře dneska čet, tak se nějakým tím repatriačním letem vrátilo asi 450 lidí
a nějaký lety k nějakým letům, odletům má dojít ještě dneska odpoledne nebo večer. Takže ano, a ještě asi jeden takový dokreslující údaj, samozřejmě nevím, nakolik je relevantní, nicméně pochází z nějakého oficiálního zdroje. Když já pravidelně sleduju statistiky letiště Diagoras, tak jenom za loňský rok prostě tam mají v evidenci, že toto letiště odbavilo zhruba nějakých 150, 140, 150 tisíc Čechů. Nevím, jestli to je metoda prostě, že tam jeden člověk je započítaný od let, tří let, nebo jestli, ale je to velké množství a v podstatě na Diagoras letiště jako takový ročně teďka přilítá 6 milionů, nebo tam odbavují 6 milionů lidí, takže lze předpokládat, že jak je to velká masa a Česká republika patří na Rodosu, co se týká počtu návštěvníků do top 10. Kdo se vlastně stará o evakuaci těch turistů postižených požárem? Tak ta evakuace samozřejmě, já si myslím, že až se budou lidi postupně vracet, tak jejich příběhy určitě zaplavějí česká média, jak tištěná, tak zvuková. Ono je to v podstatě jako složitý. To, co jsme teďka slyšeli a viděli, tak lidé říkali, že v podstatě ze začátku byli úplně bez informací, nevěděli, co mají dělat, delegáti jim nebrali telefony, na hotelech panoval prostě chaos. Samozřejmě jako stala se věc, na kterou asi nikdo tam prostě nebyl úplně jakoby připravený, byť si myslím, že by asi nějakým způsobem měl být. A v podstatě ty lidé, alespoň jak jsem to já měl možnost prostě slyšet a komunikovat s těmi, kteří tam ještě jsou nebo kteří se vraceli, tak v podstatě jako hlavní slovo tam měli prostě nějaký civilní bezpečnostní složky, ať to byly požárníci nebo policie a potom armáda. Jako jestli nemá někdo představu, jako že to asi zajišťovala prostě jako služba delegátů nebo prostě cestovní kanceláře nebo něco, tak to takhle to zjevně asi nebylo. Tam v podstatě v okamžiku, kdy došlo jakoby k nařízení, že se budou vyklízet ty tři hotely v té oblasti, tak tam samozřejmě už potom zasáhly bezpečnostní složky, které v podstatě nějakým způsobem jakoby řídili tu evakuaci. Takže myslím si, že ta hlavní usměrňovací síla jakoby pochází jakoby z místních zdrojů, protože zcela logicky, aby to tam někdo takhle dirigoval prostě pro ty turisty v jejich mateřském jazyce, tak to by tam musely být prostě armády dalších jakoby zaměstnanců, buď těch cestovních kanceláří nebo dalších pomocných sil, a tyhle ty lidi tam nejsou. A nezapomínejme, že kromě jako Čechů, jako tam v podstatě lítá jako celá Evropa. Já jsem během našeho pobytu, tam bylo třeba spousta Poláků, byla tam spousta lidí z Velké Británie, byli tam Italové a dokonce tam byli lidi ze Švédska nebo z Norska, pro který tohle to musí být asi velký něco, co v životě asi jako neviděli a už asi tak. Angažuje se v evakuaci českých turistů nějak i český stát? Aspoň se o tom trochu mluvilo, tak... Ano, já jsem to sledoval vlastně už od té soboty, někdy v sobotu pozdě večer. Na twitterovém účtu se jakoby do toho jako zapojil minister zahraničních věcí Lipavský, který jednak oznámil, že budeme v neděli nějakou schůzku ze zástupce cestovní kanceláří a potom oznámil, že jednak, že o tom informoval předsedu vlády a ministry a že na letiště Diagoras budou v podstatě dopraveni, a předpokládám, že už tam teďka jsou konzulární pracovníci, kteří budou pomáhat lidem, kteří v podstatě přišli o všechno a mnohdy i o doklady a přijeli tam na letiště třeba i v plavkách a zabalených do ručníku, aby jim pomohli prostě odcestovat zpátky do České republiky. A
Potom samozřejmě pro lidi jsou tam vždycky zřízeny nějaké krizové linky, ale v okamžiku, kdy jsou tam třeba dvě, tři linky, ale na ostrově máte několik tisíc lidí, tak si myslím, že ta jakoby pravděpodobnost, že se vám podaří rychle, zrovna v tu chvíli, kdy to potřebujete dovolat, je asi dosti jako nízká. Ale jako český stát určitě nějakým způsobem se v tom angažuje. Dneska jsem zachytil i zprávu, že snad premiér Fiala řekl, že když bude potřeba, tak pro ně tam pro lidi vyšle vládní letadlo, cestovní kanceláře. Teďka ty lidi jako stahujou, zachytil jsem nějaký apel, že jako místních úřadů, aby vlastně cestovní kanceláře do země posílali pouze prázdná letadla, aby lidi jako aby nepřiváželi nový turisty, ale a odvezli jako ty stávající z ostrova. Takže myslím si, že každá jakoby země, která tam má prostě nějaký jakoby velký počet turistů, a to Česká republika je, tak vyvíjí její aktivitu, aby prostě ty turisti se dostali v bezpečí domů. V Řecku dochází k požárům docela často. Je zrovna tahle situace něčím výjimečná, nebo to vlastně nepřekvapí? No, speciálně Rodos, kterýmu se říká Sluneční ostrov. Já jsem vždycky každému říkal, když se mě na to zeptal, tak pokud někdo chce zažít dovolenou, kde nezažije ani kapku vody a bude vedro od rána do večera, tak ať jde na Rodos. Rodosu se přezdívá Sluneční ostrov a tam je opravdu přes nějakých 300, možná 310 dnů slunečních v roce. Tam zaprší v zimě a dejme tomu někdy v březnu, v dubnu, a potom jako následují dlouhé týdny, kdy v podstatě ani nezaprší a kdy tam je v podstatě spalující vedro už od samého rána až do večera. Takže ta vegetace tam je jako hlavně ve vnitrozemí dosti suchá, anebo tam není žádná. Jo. Tam jsou maximálně olivovníky. Nicméně jako je tam veliký sucho a v podstatě tam potom kolikrát stačí projede auto a třeba odlítne jiskra, od brzd nebo něco, a díky tomu, jak je tam sucho a občas i větrno. Takže tam hoří často dost. Že? Takže tam hoří dost často, se dá říci. Jo, ano, ano. A takže ty požáry, speciálně třeba na ostrově Rodos, nejsou prostě žádnou výjimkou. Letos to byl prostě extrémní, nicméně člověk, když se podívá, by se dal do vyhledávače, tak zjistí, že neříkám úplně každý rok, ale prostě z požáry na Rodosu mají jakoby svoji zkušenost, protože ten ostrov je opravdu horkej, přeřátej, prostě vyprahlej, a tam se tyhle požáry šíří prostě velice, velice rychle a velice snadno. Je to daný tím, že prostě těch srážek tam je opravdu jako málo. Napadá mě potom otázka, jestli tamní úřady při té zkušenosti, kterou mají, nezaspaly nějak v řešení té současné situace, když se až nakonec takhle vyhrotila. Samozřejmě teďka každý bude nějakým způsobem jako kromě jako hledat i chyby, jako jestli místní systém v podstatě nějakým způsobem nezaspal, nebo jestli udělal všechno prostě dobře. Je to prostě přirozené, je to reakce na to, protože tam bylo a ještě stále je spousta jakoby frustrovaných lidí, který desítky hodin v podstatě nevěděli, co s nima bude, a nikdo s nima nekomunikoval, a oni kolikrát na vlastní pěst jako se pohybovali po ostrově a spali večer v halách na zemi nebo na plážích na lehácích. Takhle, ono se připravit, nebo když vypukne nějaká takováhle katastrofa velká, nebo prostě takováhle věc takového rozsahu, tak samozřejmě ze začátku prostě zavládne chaos, protože jako pravá ruka neví, co dělá levá.
Telefony nefungují, samozřejmě tam to ještě musíme zdůraznit, že na Rodosu prostě byly velké výpadky elektřiny, protože vlastně velká elektrárna, která je na jihu ostrova, tak byla z bezpečnostních důvodů prostě odpojená, takže jako velká část ostrova byla velké časové úseky. Bez elektřiny nefungoval mobilní signál, tak to se potom velice těžko jako něco jako dělá. Nebo nicméně, já se prostě spíš myslím, že jako ty Řekové, který samozřejmě i ten jsem postřehl, že ten jejich náčelník těch hasičů se omluvil za chaotické řešení v prvních hodinách toho požáru. Nicméně já si myslím spíš, že asi v něčem jakoby Řekové asi spali a je to asi, bych to skoro přirovnal, jako když se dějou v Česku nějaké povodně, že když až teprve, když se stane nějaký neštěstí, tak se začnou hledat nějaký příčiny a dělat jako řešení. Já si myslím, že v Řecku v podstatě, a nechci samozřejmě místním křivdit, jako je možný, že něco takového existuje, ale zatím se to neprojevilo, že v Řecku a speciálně třeba na tom ostrově neměli žádný jako nějaký jakoby krizový scénář, prostě v deskách, prostě jako lejstro papíru s nějakýma třeba i rozkazama pro určitou skupinu lidí nebo pro určitou skupinu složek, který se jenom podepíšou a vzejdou v platnost. Zkrátka, že prostě tam nebyl nějaký krizový plán pro přípravu nebo když nějaká takováhle akce vypukne, nebo když se něco stane, takže že by mělo být jasno, jako, že tahle složka dělá tohle, tahle složka dělá tamhle to, že by tam byl i jasný postup nějak jakoby pro civilní orgány, že třeba si myslím, že v takových případech by měl být třeba zřízen něco na způsob krizového štábu, kde by v podstatě, jako neříkám, že by tam měli sedět zástupci cestovních kanceláří, ale v podstatě, já nevím, třeba správce ostrova, prostě nějaký jako přidělenci z každé země nebo něco, že když něco takového vypukne, tak v podstatě, jako, že by se to mělo koordinovat, protože v situaci, kdy v tu chvíli, když ten požár prostě vypukne a na tom ostrově, dejme tomu 5 000 lidí a k tomu prostě 2 český delegáti a 10 jejich asistentů, tak asi jako těžko lze očekávat, že v takovýhle personální sestavě se něco jako udělat. To si myslím, že ne. Tak doufejme, že nadále bude ta záchrana těch turistů, kteří jsou postiženi požárem, probíhat už zcela hladce a že se požár brzy podaří uhasit. Já vám moc děkuju za rozhovor. Já taky děkuju.